Mám tam vlíz nebo tam vlíz? S dodávkou plnou jablek dnes odjížděli zaměstnanci litoměřické nemocnice. Během dalších 7 dnů je bude nemocniční kuchyně servírovat pacientům jako přílohu k hlavnímu jídlu. Je možnost, že bude i štrůdl. V současné době pacienti, zaměstnanci nemocnice potřebují zvýšené dávky vitamínů. A kolik lidí to asi tak bude? 220 pacientů a k tomu nějakých 200 zaměstnanců. Nejde přitom o žádnou podřadnou úrodu, jde o podzimní sklizeň přímo ze skladů. Zemědělské družstvo jich nemocnici nebo třeba domovům důchodců rozdá stovky kilogramů každý týden. Oni si je odvezou, až je spotřebují, zavolají znova. My jsme dali k dispozici 50 metráků jablek. Nápad s rozdáváním ovoce se zalíbil i dalším zemědělcům a podle Ovocnářské unie už teď žije vlastním životem. Náš Ašek byl jedním z iniciátorů a jsme vyzvali další podniky, aby ho následovali. V některých případech vím od kolegů například na jižní Moravě, že darovali ovocné mošty. Zásobu jablek tady mají do konce května. Martin Kočárek, Televize Nova.